Ahoj, já vás vítám u prvního dílu ze hry Minecraft. Jinak omlouvám se, že nebyl první díl, protože já nejsem na takový to, že bych ukazoval, jak se staví baráček, tohle to si může postavit každý, jo. Ale chtěl jsem to trošičku rozjet na jiný úrovni, takže už jsem se tady udělal ovce, nebojte se, nic není načítovaný, jo. Mám tady i krávy, dá jsem se tady takhle postavil políčko, teda políčka respektive, na obilí, na mrkev a na brambory a pak tady na tyhle ty keříky, které jsou fakt jako super na jídlo. Akorát se to trošku špatně sbírá, takže já to pak budu muset poupravit. Jinak ještě to tady nám úplně hotový, protože potřebuji ještě víc těch brambor. Tak jinak tamhle takhle vzadu už mám bambusy, který vlastně používám na topení, takže vlastně už není potřeba uhlí do té pece. Tady jsem si takhle udělal nether portál. Jo, jinak mám v plánu ty ovce a ty krávy, bych chtěl přesunout do, bych chtěl postavit takovou storulu z betonu, z betonových bloků, z červených, takovou tu klasickou americkou, takový ty červeno-bílý bloky, chtěl bych to nějak nadizajnovat, ale bohužel ještě nemám dost materiálu na to, abych udělal dost těch bloků, takže tak, teď jsem se takhle, byl už jsem v nedru, jak to, takže teď mám takhle nether warpy. To už si takhle skladu hezky. Tady mám takhle ty bambusy, hezky skladu, tady mám takhle postel, dva campfiry pro jistotu na jídlo, když bych si chtěl nějaký udělat, bohužel teďka už mám všechny upečený, takže nic dělat nebudeme. Tak tady takhle, když se jdu dolů, tak tady jsem se takhle udělal na crafting, abych furt nemusel chodit nahoru a udělal jsem si takhle tady ten stone cutter, protože to je fakt jako šikovná pomůcka. Vlastně já si se můžu hodit kobl a ono mi to hodí třeba z jednoho bloku koblu, mi to hodí jedny schody, jo? Vidíte, takže jako fakt úplně super. Tak dál tady mám takhle čestky se všem možným, co už jsem tak nějak natěžil, jo, tady mám třeba takhle vlnu. Tady mám takhle všechno, co jsem vytěžil v dolech, kromě teda té dýně tady. Dál tady už jsem byl i v dungeonu trošku, ne, že bych to nějak hodně prozkoumával, teda to ne. Tady mám takhle všechno, co čím krmím a čím si získám zvířata. A dnešním díle bych se chtěl věnovat tomu, dnešním prvním díle bych se chtěl věnovat tomu, že bychom si tady dodělali, protože jsem viděl fakt krásný design na pumpkin a na dýňovou a melounovou farmu. Takže to bych chtěl dneska udělat. Jinak tady mám ještě takovýhle jednoduchý mechanismus na bone meal. A vlastně tady to je takový ten kompostér, jo? Takže vlastně já si sem dám něco do té čestky, to proteče do toho kompostru a až se prostě naplní, tak to proteče do té čestky a získám vlastně bone meal úplně jednoduše. Tak, akorát jsem měl jeden problém s tím, že tady u těch, tady vlastně mi takhle budu jezdit minecarty, už tady mám dva připravený, vlastně s hoprem a ono, já to ještě takhle ukážu ze zhora, cokoliv mi vlastně takhle spadne sem, tak to se mi vlastně, to mi ty minecarty odvezou a tady takhle pak bude, tady dole takhle bude čestka, jo, takže tady mám takhle ty, mendík, no to nebudu sondovat, prostě tady mám takhle daný, já vám řeknu ten název, já teďka přesně nevím, jo, protože ono těch bloků je víc. Kde pak je mám? Tady, jo, observery a mám tam daný ještě pistny, jo, takže mám tam observery s pistnama, což znamená, že já si pak, až si dodělám ty minecarty s těma hoprama, tak si sem dám vlastně před každý ten observer, co jsem vzpomenout, před každý ten observer já si dám vlastně tu sazenici toho melounu anebo té dýně, chtěl bych to nechat zachovat to prostě jakoby v jedné linii, prostě jeden ten druh toho, co budu chtít pestovat a ono vlastně to vždycky vyroste buď tady, anebo tady, takže tady na těch dvou blocích to vždycky vyroste a ono to prostě se to automaticky sklidí, jo, je to automatická farma. Akorát mám jeden problém v tom, že my tady jezdili takhle ty vozíky, ale bohužel mi to nevyložili do čestky. Takže to bych chtěl dneska napravit, aby už mi to fungovalo. Tak, já mám hlavu, to je paráda. Tak, já si sem, mám nějaký semínka, mám na pumpkin, super, a tady mám ještě na melouny. Tak, já se tady tady mezi tím to, takže to musí být vždycky před tím observerem, je dobrý na to myslet, jinak tady takhle pod těma observerama a pod těma pisnama je všude voda, jo, takže ono, jinak by to nevyrostlo.
Jo, tady takhle vlastně můžete rovnou vidět, že tam je voda. Jenom kdybyste si to třeba náhodou chtěli postavit. Tak, takhle. Takže tady jsem si dal pumpkiny a sem si dáme melouny. Tak, tohle by mohlo stačit. Tak, teďka už jenom mi zbývá vyřešit to, aby mi to tady jezdily ty vláčky, takže minecarty, akorát musím ještě vymyslet, jak to tam, aby mi nevyjeli. Protože když já jsem dám tohle, tak já tu čestku neotevřu. Já nevím, ale když bych tam dal sklo, tak ono se mi to nevrátí, ne? Ježiš, tím to kopu. Tak se mi to nevrátí. Mám vůbec nějaký sklo ještě? Musím kouknout, protože obávám se, že už asi ho mít nebudu. Já mám tady ještě pět kousků, tak je to dobrý. Ale budu si muset ještě nějaký teda vypálit. Teď koukám, že mám 35. Tak, ale proto si už musím dojít nahoru. Obávám se, že už začíná noc. Zní. Tak, já se tady mezi tím teda hodím vypálit. Jinak ty bambusy jsou fakt jako super. Vím, že to nemá jediné využití jako paliva, ale můžou se z toho udělat i takový ty rampy. Ale to jsem ještě neskoušel, takže vlastně jdem, nevím kolik bude potřeba, tak možná 10 by mohlo stačit. Možná 11 dáme, protože... Tak, jako mizí to rychle, je to fakt. Není to tak jako výhřevný jako uhlí, ale zase se to strašně rychle to roste, takže je to takový výhodnější. Tak tohle to se mi strašně líbí, ještě bych to chtěl pak zautomatizovat, abych tady furt nemusel chodit a mačkat toto. Tak, kde mám to sklo? Tak, zkusíme to ze sklem, jestli to teda bude fungovat. Vím, že přes sklo to je úplně v pohodě otevřít, ale otázka, jestli na to bude fungovat i ten minecart. Tak co, prosím. Ne. Ale teď si bohužel zničím to sklo, protože nemám silk touch na tom na krompáči, ale se ho nedá nic dělat, ale... Přemýšlím, jak to, protože takhle se mi nebude otevírat ta čestka, no. No, takhle se to teda bude vracet, no, ale bohužel neotevřu si tu čestku, což je špatný. Moment, něco mě napadlo. On je tady vlastně nový blok, nebo nový, respektive takový staronový. Já se jenom musím podívat, jak se to vyrábí. Měl by to být barel a tam bychom tam mohli zkusit dát. Jo, tady máme barel, super. Tak já se tady takhle vyrobím dva, ono se to teda nespojuje jako klasicky truhla, ale musím říct, že to bude možná vypadat trošku líp a snad to bude i fungovat. Tak jdem to vyzkoušet. No, což ono vlastně, když to bude takhle tady, tak já to můžu úplně v pohodě otevřít a... Tak, já si sem dám teda ten poslední minecart, jenom ho musím znova takhle craftit. Oh, já to zastavil, ne. To nevadí, to nevadí, to upravím a rovnou juknu. Je teda škoda, že to mám takhle jakoby rozdělený, ale... Vůbec nevadí. Ale zase na druhou stranu, aspoň to budu mít oddělený, což je zase další plus. Tak, já tady mám teda ty dva minecarty, já se jenom k sobě. Tak, a zdu to znova rozjet. Já doufám, že už to nezastavím zase. Tak, fungujou. Dobrý, takže takhle nám tady budou jezdit hezky minecarty. Ale přemýšlím, že bych tady ten zrušil. Udělal bych to takhle. Takže, tady už máme takhle minecarty. Možná to necháme takhle. Takhle by to šlo a tady takhle dodám tyhle bloky a tady to pak upravím časem a teď si vezmu do ruky žebřík, který tady a dodáme si to takhle sem, aby jsme se tam vlastně mohli dostat. Kolik mám u sebe skla? 4, no to je docela málo. Tak a teďka, smysl tady té farmy spočívá vlastně v tom, že oni se aktivujou, když vlastně něco vyroste, ty no, neomlouvám se, já mám dneska trošku výpadek těch anglických názvů. Pysny. Ty pysny se aktivují vlastně, když tam něco vyroste, jo? Když vlastně ten
Dispenser, tady něco vlastně, teda ne dispenser, observer, když tady vlastně něco detekuje, tak oni to vlastně sklidějí vlastně, takže tady bude něco růst, tady bude něco růst, tady, tady, tady a tady, takže když nám tam něco vyroste, tak oni to vlastně automaticky sklidějí a ty vozíky nám to hodí do těch barelů, který máme dole. Tak teďka už to jenom zapojíme, takže tady takhle vlastně kolem stačí dát redstone a uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak, já to ještě trošku možná vylepším. Přečme, jaký to jsi rambok. Dáme sem sklo, ale potřebuji to navázat jako přímo na to, protože nepotřebuji ty tím sklem plýtvat. Já tady nemám ho moc, jakoby blízko někde, abych musel jít třeba 1000 bloků jenom na to, abych ho našel. Ten písek. Tak už ano, což ne, dobře. On má enchantovanou tu. A já bych se měl najíst. Já jsem zase tady tu kytku. Ty sweet berries. Já pak půjdu to přivítat. Tak, sklidíme. Paráda. Konečně něco funguje. Tak, jo, jdem tam dodat to sklo. To máme hezčí, tak super. Tři nám zbyly, OK. Tak tady si myslím, že zkusím pak nějak pohrát. Možná bychom sem teoreticky mohli dát. Kde pak to mám? Tam vyrobený. Tak pak tam to samozřejmě dáme cedulku, kdy to bylo postavený, protože to většinou tak nějak dávám, když je to něco takového trošku většího. Já to mám vyrobený, to je divný. Mám dřevo u sebe 11, OK, to by snad mohlo stačit. Dark Oak Trapdoory, tak zkusíme tam dát takhle. Tak já přemýšlím, jak to. Já teda možná otevíráním do boku to bude vypadat líp. Aby jsme se dostali k těm barelům, že to dáme takhle, tak, druhý takhle. Tak a vždycky, když přijdeme, tak to jenom takhle otevřeme a vybereme to. Tak, jo, to vypadá hezky. A dokonce to i splývá krásně s tou podlahou. Tak, teď už jenom jediná věc. Zbývá dát sem cedulku, kdy jsme to postavili. A hlavně, co to je? No, 19, tak, ať to tady máme hezky. Takhle to. Hezky odlišený. Tak, já se teďka tady trošku uklidím pár těch věcí a půjdu tady ven, protože tam jsem viděl, že měl enchantovanou krosbou, takže tu bych rozhodně chtěl. Ježiši, jak jste se mi dostali do mojí množírny. Au, au, au. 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 Tak já se jenom v klidu vypít jeden steak a v klidu se najím. Ne, jak se s tím střílí? Jo, takhle. A, to jsem nechtěl. Always. Jak se mi tam mohli dostat? Počkat, mám nějaký šípy? Já je sejmu. Akorát teda se to strašně dlouho nabíjí, teda oproti luku ta kuše. Tady to mám vlastně. 37 šípů. Tak, se to zatím nabilo. Tak, teďka by to mělo být nabitý a pravým se teda střílí, jo? Dobře. Ne, já jsem zabil svojí. Kde to maso? Au. Tak tohle to je nabitý, teď to se mi mezi tím vypeče.
Ladla. Au. Tak, nice. Tak, kde pak je ten zbytek těch pomocníků? Tak co, nepřišel někdo z vás k úrazu? Dobrý, v pohodě, všichni žijou, jsem rád. Akorát jedna ovečka teda to schytala. Momentem, měl by mít u sebe ten banner? Pozor, ok. Aha, tak dvě ovečky to schytaly, dobře. Tři ovečky, ok. Tak jo, tady bude takhle zeď cti. Ne, já to špatně. Teďka. No tak nevadí, tak jeden bude hot utopený. Tohle to ještě asi chvilku necháme, to ještě nebude. A já se tady teďka ještě podívám na tohle. A podíváme se ještě na ty brambory. No, protože tady ty suroviny pak se budou docela hodit. Tak, super. Celý políčko brambor. Tak kde pak je máme? O, jedna zkažená. Škoda. A já to nechci jíst. Ne, nedošli. Tak, já se ještě seberu tohle. Tak, a to už by bylo asi pro tenhle ten díl všechno. My jsme zprovoznili... moment, na to. Seberu. Řekl bych, že jsme zprovoznili tu naší farmu na melouny a na pumpkiny. Doufám teda, že to funguje. Já se to rozumím časem, protože... Uvidíme. Teď to rozhodně nezjistím. Já bych si musel nastavit jakoby rychlejší ten tik na to, abych to zjistil, jestli to fakt funguje. Ale pravděpodobně jo. Jako je vidět, že to tady asi roste, takže uvidíme. Tak jo, pokud se vám tenhle ten díl líbil a chtěli byste i další třeba... to ještě není hotový. Třeba z toho, jak stavím... Jak stavím tu... ne farmu, takovou tu budovu, tu červenou bílou, jak aby tam byly prostě zvířata, tak mi určitě můžete podpořit lajkem a napsat do komentáře třeba další díl a já se vás budu opět těšit, takže se mějte hezky a ahoj.